Po druhé světové válce byly z Československa vyhnány skoro 3 miliony Němců. Za první republiky přitom tvořili skoro čtvrtinu všech obyvatel a byli dokonce početnější národnostní skupinou než Slováci. Důvod k odsunu byl jasný. Právě kvůli Němcům z pohraničí se Československo rozpadlo a Sudety připadly Německu. Když válka skončila, v celé Evropě panovala shoda, že se německá menšina už nikdy nesmí stát záminkou k rozbití jakéhokoliv státu. Tak, jako se tomu stalo v Československu. V tu dobu se ale stejný plán chystal i na jižním Slovensku. Tentokrát mířil na Maďary a měl úplně stejný cíl. Jenže ten plán nikdy nevyšel. Maďaři na jižním Slovensku žijí dodnes, je jich tam skoro 500 000 a jsou největší menšinou v zemi. V tomhle videu se podíváme na to, proč Němci museli odejít a Maďaři mohli zůstat, i když pro Slováky představovali úplně stejnou hrozbu jako Němci pro nás. Píše se rok 1945 a je pár týdnů po konci války. V celém Československu je cítit obrovská nenávist k Němcům. A není se čemu divit po letech okupace a neustálého utlačování. A nejen v pohraničí, kvůli tomu začíná takzvaný divoký odsun. Němci jsou vyháněni z domů a Češi si na nich jednoduše vybíjejí zlost. Organizují se také obrovské pochody z Brna k rakouským hranicím a ze severu Čech do Německa. A za pár měsíců takhle ze země odejde 600 až 800 tisíc lidí. Jenže do téhle chvíle nic z toho není schváleno vítěznými mocnostmi, ani neexistuje žádný postup, jak se to má dělat. Proto i název divoký odsun. Zároveň jsou ale Němci vyháněni hlavně vojáky, kteří k tomu dostali souhlas od vedení. Takže nebylo stanovené, jak se to má udělat, jenom se vědělo, že se to udělat má. Československo totiž počítalo s tím, že mocnosti budou s odsunem souhlasit zpětně a kdyby náhodou ne, chtělo se zbavit co nejvíce a co nejrychleji německých obyvatel, protože kdo už bude v Německu, toho by zpátky snad neposlali. A počítali s tím správně. V létě 1945 se na konferenci v Postupimi sešli vítězové války a odsun oficiálně schválili. Stálo za tím přesvědčení, které tehdy panovalo v celé Evropě, že za války můžou německé menšiny, že když ji stát drží uvnitř, dřív nebo později to povede k neshodám. Vítězové proto rozhodli, že se německé menšiny přesunou tak, aby každý národ žil ve svém státu a podobný spor se už nikdy neopakoval. Nebyl to ale ani náhodou nový nápad. Už po první světové válce si takhle vyměnilo obyvatelstvo Řecko s Tureckem a přesunulo přes hranice skoro 2 miliony lidí. Teď se z toho stalo jen pravidlo, jak se vypořádat s Němci v celé střední Evropě. Konference zároveň to divoké vyhánění zkrotila a nařídila, že zbytek odsunu musí proběhnout organizovaně a lidsky. Rozjela se tak druhá vlna, která byla sice mírnější, ale týkala se drtivé většiny Němců. Lidé dostali pár dní na zbalení, směli si vzít omezenou váhu zavazadel a odjížděli ve vlacích pod dohledem. Během roku 1946 se takhle přesunuli další víc než 2 miliony lidí. Celý odsun stál ale na jedné věci. Německo po válce nebylo normální stát, ale bylo rozdělené na 4 okupační zóny, které měly povinnost odsunuté Němce přijímat. Československo si tak tohle pojistilo ještě jedním posledním krokem. Zvláštním dekretem se bralo Němcům občanství. Díky tomu tak z nich byli cizinci, státní příslušníci Německa, kteří právně patřili do Německa. Na konci roku 1946 bylo tak prakticky hotovo. Skoro 3 miliony Němců byli pryč a do pohraničí se stěhovali Češi a Slováci. Na jižním Slovensku to nejprve začalo úplně stejně. Ještě před koncem války vyhlásila nová vláda svůj program a ten mluvil o vině Němců a Maďarů jedním dechem. Obě menšiny označil za viníky rozbití republiky a obě měly nést následky. Ten samý dekret, který sebral občanství Němcům, sebral tak občanství i Maďarům. A na papíře vznikl plán vysídlit z jižního Slovenska téměř 500 000 Maďarů. Maďarsko po první světové válce totiž přišlo o 2/3 svého území a nikdy se s tím úplně nesmířilo.
celá jeho meziválečná politika tak stála na tom dostat ztracená území zpět. A jedna část z těchto území leží i na Slovensku. Když pak dostali od Německa a Itálie možnost vzít si tohle území zpátky, bez váhání po ní sáhli a stali se oficiálními spojenci Třetí říše. A ze znovu získaného území byli Slováci vyháněni. Z pohledu Slováků se tak maďarská menšina zařadila přesně tam, kde byli Němci. Proto byly v plánu stejné zákony a stejné řešení jako u Němců. Všechno mířilo k tomu, aby jižní Slovensko dopadlo stejně jako české pohraničí. Ale nedopadlo. A nedopadlo z důvodu, který se dá shrnout jednou větou. Maďary nebylo kam poslat. U Němců to šlo, protože za hranicí leželo poražené obsazené Německo, které je muselo přijmout. Jenže Maďarsko, i když bylo okupované Rudou armádou, bylo v roce 1945 relativně fungující stát. Mělo vlastní vládu a vlastní úřady. A i když Československo hned po válce vyhnalo zhruba 30 000 Maďarů, kteří se na území nastěhovali po obsazení jihu Slovenska, Maďarsko další přísun lidí odmítalo. Kdyby na hranice Československo začalo vozit 10 000 lidí, Maďarsko by je poslalo rovnou zpátky. A nefungoval ani ten trik se sebraným občanstvím. Na papíře ho Maďarům vzít sice šlo, ale když je neměl kdo převzít, zůstali na území akorát lidi bez příslušnosti, kteří se stejně nikam nepohnou. Ale dobře, u Němců mělo přeci Československo případné řešení i na tohle. Nechat si odsun schválit velmocemi. Tak to zkusilo znovu a požádalo o schválení odsunu Maďarů úplně stejně. A to velmoci odmítli. Byl v tom totiž ještě jeden rozdíl. O osudu poraženého a obsazeného Německa rozhodovali sami vítězové. S Maďarskem se ale teprve vyjednávala mírová smlouva a mohlo tak vznášet námitky, bránit se a přesvědčovat ostatní. A tady je jeden paradox. Jediná velmoc, která ze začátku odsun Maďarů podporovala, byl Sovětský svaz a Západ ho naopak blokoval. Kdo ale udělal definitivní tečku za celou otázkou a řekl, že se s Maďary hýbat nebude, byl právě Sovětský svaz, k čemu se ještě dostaneme. Když to celé shrneme, tak zde bylo hned několik překážek, které zde v případě Němců nebyly. Ale Československo to nevzdalo. Když nešlo vysídlit Maďary hromadně a najednou, zkusilo to po malých kouscích. První byla výměna obyvatel. V roce 1946 se Československo dohodlo s Maďarskem, že za každého Slováka, který se z Maďarska přestěhuje na Slovensko, můžou vystěhovat jednoho Maďara opačným směrem. Slováků z Maďarska nakonec přišlo jen kolem 70 000 a zhruba stejný počet Maďarů odešlo. To bylo ale málo, počítalo se s mnohem větším číslem. Československo se tak pustilo do reslovakizace. Ta stála na tvrzení, že Maďaři na jižním Slovensku vlastně nejsou Maďaři, ale jen kdysi pomaďarštění Slováci. Kdo z nich se přihlásil zpátky ke slovenské národnosti, toho nechali na pokoji, vrátili mu občanství a nehrozilo mu zabrání majetku nebo deportace. Pro spoustu lidí to byla jediná cesta, jak zůstat doma, tak se přihlásili 100 000 z nich. Při sčítání lidu v roce 1950 kvůli tomu klesl počet Maďarů na Slovensku o stovky tisíc, aniž by se velká část z nich fyzicky pohnula z místa. A třetí způsob byla nucená práce. Úřady nakládali Maďary ze Slovenska do vlaků a odváželi je do českého pohraničí, které zůstalo prázdné po odsunutých Němcích. Dělo se to hlavně v zimě na přelomu let 1946 a 7 a byly přesunuty celé rodiny s dětmi a nakonec se tohle týkalo přes 40 000 lidí. Oficiálně kvůli nedostatku pracovních sil, ve skutečnosti ale taky proto, aby se rozbila souvislá maďarská oblast na jihu Slovenska a Maďaři nezůstali pohromadě. Většina z nich se ale během 2 let vrátila zpátky domů. Tyhle 3 věci byly pomalé a táhly se, pak ale přišel rok 1948. V únoru 1948 převzali v Československu moc komunisté a tím se celá maďarská otázka obrátila. Od téhle chvíle bylo Československo, stejně už jako dříve Maďarsko, pod tlakem Moskvy. A otevřený spor mezi 2 spřátelenými socialistickými zeměmi byl pro Sovětský svaz nemyslitelný.
takže tlak na maďarskou menšinu musel skončit. Ještě v roce 1948 dostali Maďaři na Slovensku občanství zpátky. Lidé odvezení na práce do Čech se směli vrátit domů. Reslovakizace se zastavila a lidé se během pár let mohli znovu přihlásit k maďarské národnosti. Začaly zase vycházet maďarské noviny, otevřely se maďarské školy a v roce 1949 podepsali obě země smlouvu o přátelství. Plán, který ještě před chvílí mířil k vymazání celé menšiny, se tak během pár měsíců úplně zastavil. Když nakonec postavíme Němce a Maďary vedle sebe, celý rozdíl je v podstatě ve 3 věcech. Němce bylo kam poslat, velmoci to schválili a stihlo se to z velké části dokončit do konce roku 1946. Když v roce 1948 přišel převrat, byli už dávno pryč. Maďary naproti tomu nebylo kam poslat, velmoci to odmítli a jakékoliv snahy o vysídlení byly tak pomalé, že když přišel rok 1948, všechno se zastavilo. A je tu ještě jedna věc. Dekrety, které sebraly Němcům a Maďarům majetek, platí dodnes. Nikdy nebyly zrušeny a v Maďarsku se pravidelně objevují hlasy, které je považují za nespravedlnost. Já jsem Dominik a na tomhle kanále mluvím o věcech, o kterých si myslím, že by se mělo mluvit víc. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za odebírání tohoto kanálu a mějte se pěkně.